Plný inventář. Ale jako mi tady chybí. Písek, písek, písek.
No, akorát nemáte co, že? Polky.
Je sice pěkný, ale maličko ti něco chybí. Kam je vás dám? Nepojďte tady. Nech tu krabici. Jo, ale víš. Tak, co dneska budeme dělat? Potřebujeme... Potřebujeme odemknout tohle. Expiky a prašulky. Co máme tady? Formy, Tak to zatím úplně ne. 45. 41.
Necháme, to si necháme. Je pohodička. Co byste tak mohla dělat? Shantichufa! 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 Ty vole! Nedělej si ze mě srandu. Holka jedna, nezbytná. Vyžali chladivo, jo? Jsi divná. To necháme znít.
Tak co potřebujeme hlavně? Štěrk. Takže bychom mohli jet, kam jsme tak jeli. Tak to bylo co? Větve, ale? I otoč to. Tam půjdem třeba takhle. Bimbo, Hazar, oni si něho. Žádný úkol, tak co tam na mě blikáš, ty skupino?
Vidím. My jsme si k tomu něco pustili. Tak nic, no.
Ech, ty jsi hodaj. A vím, že to tam je pičo napsané. Yeah.
Ale, špatný čudlík. Jsi vedle. Přesně vedle, ale nevadí.
Pojď, holka. To je pila. Já jsem to viděl, 140 metrů, někde tady. Ahoj svýho, uní. Ah, hello. Tady je. Tam to má asi moc ne. Myslím si měl spíš nějak tohle projet. Thank you.
Čo? Trošku pěno. Uíí. Jouzo. Vlevo nebo vpravo? Zkusíme vlevo. Než, vole. Blíž, jo? Jak to jistice? Chod, chod, chod do lic. Micino. Chod do lic. To bylo teďka... Co přesně? Jo, ještě vlci do toho, super, ano. Ještě druhý vlk, ano. Pojde. Co tam máte dál? Jež do prdele už, ty vole. Kodem, nevím, kam úplně přišel. Běž do píči! Jak dlouho mi nebudeš pronesledovat? Jasně, ještě ty mi vlez do cesty, pohodě. Běž už do hajzlu. To jsem si nalil jak největší kreten.
Běž už do prdele. Pičo, kurva, zasrané větve. Dáváš prase, by si hrát tam. To je furt, ty vole. Běžte už do píči! Kurva. Vyprcená voda. Hej, jak si dát pryč šipy. To se vyplatí, ne? Jasné, ještě medvěd do toho, no. Tak samozřejmě, není problém. Po cestě a první vpravo. Odvezeme se. Odcípeme se. Nazdar bimbo, pozor.
Ty jo. Běž. Tady je blbečku, pojď sem. On je za dem, ale stejně mi kouše, aha, dobré, no.
Ty děláš co? Aha, tohle. To už to pořádně, ne? Teď jsem to, jo, tohle. Rostlinný olej. Simolis. Ten bude asi v zimě, ne? Možná. Tady jsme plní. Maličko. Nic, co by se mi hodilo. Je tohle, aha. Jsem tady chtěl nechat. Tři sta kilo, to asi úplně nezvednu. Čau čau. Sakra, lagy. To je lag. Ty kotek. Tohle ne. Normální žrádlo konečně. Jsem to potřebuje širokou mouku a normální mouku. Tak, to tady mám dál.
No, budu muset trošku zvětšit boudu. Je nám trošičku malá. Hodin. To tady ne. Jako taž. Zaber, ej, rup. A co tady mám? A nic, dobré, určím. Tak pojď teta. Rup. Zajni tu svoji prdel. Jak že se flákáš? Kůželína, za co ti platím? Kůra tráva. Je, já jsem maličko sejmul pšenicu. Odsud. No, kvalitní ješmen. Tak teda si nepotřebuji. Koukám.
Jo. A budu potřebovat. Pět 35 level a aktivitu 420. 101. Ještě kusek. Nemám se flakat. Kůželína. A jdem, posun se. Kam posun se, vole? Věta, nezlob. A počkej. Když... Co hodíme tady? Co hodíme tady? Tak, posun se pořádně. Pojď sem. Nech toho. Jsme daleko. Maličko to zvětšíme. Máme dostatek věcí. To není moc. Jenom 35. Větve mi chybí. Můžu trošku hejbat. Je mi to jasný. Je mi to úplně jasný. Můžu, no.
Odsypuju, počkej. Vajíčko se odsypu. Potřebuju větve. Musím sad. A štěrk. A i když 180 úplně potřeba nebudu, ne? To je trošku... To jsem dal trošku moc. Řekněme 60. Měme 50. Ještě sloupy. Akorát se nemůžu teďka hýbat. Maličko. To je velký, neflakám se. Kuželiny. Třeba... les. Stavba je blokována. Tak, tref se. Pixelbot.
A, zrada. Tady už nedošánu. Přesně tam jsem ten sloup chtěl. Pak mi schází slaměný pro vás zase. Ten náhrobní umělec mě štve. Fando! Už mě s tou pracovitostí na nervy! Mám toho moc, pane doktore! Hodně neboštíků! Málo kameníků!
Pojď to spláchnout, fanouši! Jako, dal bych si pivo, no, ale... Nemůžu. No, i když... Stávám ve 4. Že bych si dal aspoň 2. Dobrá, no. Jestli dáte, můžu se hýbat? Můžu. Jak to udělat? Jak to propojit? Já jsem si to myslel, že to tady bude lobit. Nevadí. Toto je... Asi dáme... Dveře. Už se mi to zdá, alebo to nehralo? Zas ti to spadlo. Asi víte, ne? Postav to. No? Mi řekni, prosím tě, co na tom chlastu máš. Já ti to řeknu a ty začneš chlastat taky. No, aby mi to, ty vole, nehodilo někam do prdele, ty vole. Píp, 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 píp. Koukám na zeď
a bouram pod hlavu. Jo, tak to mi taky dává smysl docela. A tady budu potřebovat schody šoupnout. A je se, vole. Mě by jenom zajímalo, kde udělali soudruzi z NDR chybu. Střílili za války do vzduchu. Je to rebel! Při zatýkání. 3 vojáky těžce zranil. 2 zhromostil. Koukám na levo, na stěnu a zbourám pravou. Zesměšnil. Nevím, no. Dveře. A nám tady... Tečko. Lítají bubáci. Jasně vedle. Jsem chtěl dát dveře, počkej tak, jo, no takhle. Necháme trošku větší prostor.
chvilku si odložím. Tady ten rok můžu nechat. Tady to potřebuji upravit. To rozvrhneme. A to není zaplacené u sebe. Uděláme něco jako kuchyň. Co to potřebujeme? Procentně nemá míl, bych to tak typl. Hotovo, holka. Hrubá látka, budeme potřebovat. Nemám. Nemám míl? To je blbý.
Tak, co budu potřebovat? Tohle můžu vyhodit, tohle můžu vyhodit. Kladívka. Tak pojď, Boušu. Tak stůj. To je... A jenom to... Ečko nefunguje. Ale je to... Ještě. Zaber! Zaberte to! Normálka ne, v pohodách. Jo, sorry. Sorry, teta. Já nechtěl, já vážně nechtěl. Takže primárně jíl. Ahoj, Svíňo, u ní. Tady co sík.
Hej, jdup. Tady nevidím nic. Tady je cosík. Je, šemíku. Jsou to kurvy. Někteří parťáci v práci. Inventura. Z 25 lidí už nás je pouhých 15. Jak by to bylo krásně spočítané, 25 lidek. Jak se s tím budeme srát díl, no. Až to budete mít hotové, běžte pomoct na ostatní oddělení. Tak určitě, nasrat. Zvysoka nasrat. Dvě rány.
To ne. Žádné sraní, šup šup. No. Ale já jsem Bražák. A já mám nějakou akci domluvenou, jo? A já jsem se to už je nějaký dva, tři... Už to tam je dlouho. Od... Kurva. Co to je? A, prázdno. Vymluví prostě. Nejlepší na tom je, že inventura je 28. že? Státní svatek, příplatek, asi nechcou prachy, no. Asi jich mají dost. Já mám malou výplatu. Jak je to možné? No, zkus přemýšlet. Já už se vrátím takový. Takových 8 let. Z toho pět čistě noční. Takový klid tam je a noční. Neotravuje nikdo na vražence. Tam je zima, jak tam můžete být? Dávaj ten jíl, šup šup, všechen. Čím víc, tím líp. A? Liška vzduchla. Do koníka. No, jo. A jak to, že chodíš na... A 6 hodin na noční. No, přišel bych v 10, oficiální čas. A první vůz odjíždí ve 3. To bych toho stihl. Ale to... Tam... Dejte jim! Dík.
Přemýšlím, že si mám zajet naproti. Ale jo. Každý. Čekaj, tak, to jsem, to tam. Každý kusek dobrý. Jak jsme na tom? Kotaci ještě 24. A je se! Už to zase lítá? Bych se mohl podívat na koně. Akorát, že to je maličko daleko. A potom. Nějakého silnějšího. Jak přetížen? Nemůžu být přetížen. Dít nic neberu. Já takový skromný synek. Nic neberu, nic nechci. Kolik to máme? 500? 1500? I! To jsem nechtěl udělat. Špatný čudík. Řadit. Ano, skoro 2000. Pěkný. Pěkné. Že pobereme tady tuhle. Moment, když už jsem tady. Že někde je to kvítko? Tady. To bylo všechno? Po, po,
pustil bych si něco na... A to, no. Ale maličko mi to blokuje. Máte zapnutý adblock. Kurvy nusné. A? A je blbý. Tak se na to budu muset mrknout. No, to by zatím mohlo stačit, kolik mám video. Bych si objednal pizzu. Je z něj úplně špatně. Ují králík. Tak to... Já jsem furt stejně. Obchod sklady. 25 let. Toto letí. Počkej koníku, neběhej furt. Zásilkovna. Dobrý den. Počkej, kolik jich mám? Sedm žen. Hej, plítvej tady, zhasni to. Thank you.
já docela jsem jíl. Tak to úplně... Zem! Pojď sem, teta! Ježišmarja, ty seš tenhle, pojď! Tady tu má pěkně. Šup! Ale... Já jsem jí vzdal odsud. No to. Pít. Tak máme 500. Tak, co jsem to chtěl udělat? Jo, mlýn ještě jeden. Vzhledem k tomu, že to budu bourat. Výrob na léku? Nemáme. Jdeme. To furt nemusím hledat. Ještě někde něco? Nějaký punk? To máme. Velké skříně ještě nemůžu. Já víš. Jeden. Co zase nemám? Typuju to na písek. Železný ingot. Světla deska. Železný ingot, světla deska. Nemáme, budu muset nakutat někde iron. Ještě nemám důl. Jo, na to jsem se chtěl podívat. Dolí. Tady byl někde. Kde to bylo? Důl. A víc. Kde já jsem? Obléhání? Ne, struktura. Co 8000 a potřebuju to. Pojedu kolem. Mohl bych sem se mrknout. Jak to zas je? Kam jsem s ním struhl?
Je vyjouch. Mám. Slepoň. Jo, tady. Takže potřebuju, když pojedu vlevo. Vlevo. Nebo spíš takhle, ne? Takže furt po cestě. Přes most vlevo. Jdem. Potřebuji si zvednout stavby, ať můžu druhý důl. Budu potřebovat iron. Krátký ocas. No, posled se šmejde. Tak. Pěkný stakáč.
Velká prdel. To vypadá jako nějaký důl. Jeden. 20. A šle. Jdu dobře. No, jdeme dál. Když už se tady takhle toulám. Jelen, dobrý. Tam máme dál cestou. Na prdol. Sice malý. A tebe se podívám, kamaráde. Mě zajímáš. Okrej blbý, že... Tak a fulku nepůjdu domů. Sice slabý, malý. Levlík, ale uvíme. Hmotnost? Vypadal si navíc, kamo. Kamaráde, vypadal si navíc. Rychlost. Někde jsem zahlídl ohýnek. Ahoj, kucí! A, holko. Tady byl někde soused, ne? Mám takový pocit. A, jo, stavba. Vlk. Vlci, nalevo. Tady jsem vždycky viděl fajného koníka.
A konec. Jako obvykle nikde nikdo. A nevadí. Já mám čas. Měl bys plat. Tvůj kůň je mrtvý. Tak to vím taky, kdy jsem ho řízl. Bylo moudrost struktura, nebo jak se to jmenuje? Moudrost struktura. Samozřejmě tady to bude nějak jinak. Moudrost stavby. Ještě potřebuji 8000. Tady. Ojej! Já vám to uklidím, můžu? A zpátky. Nemám nic od cestou. Narovnil nějaké dva čuplíky. Tady bych to typoval prasata. Jedna svině vedle druhé. Druhý pokus na koníka, ne? Není on.
prase nechci. Nechoď do toho lesa, svíňo. Jsem. Trošku poskilluju. Sorry, já nechtěl. Jak chtěl jinak? Provedení, to je co? Provedení. Tak pojďme na to. No, vytáhni tu kudlu. Váš kůň je mrtvý. Díky. To jsem vůbec netušil. Tak.
Cože to tady má být? Čo? Někde něco před námi. Tady. Tudy má. To jsem nikde jinde. Sláva! Ta cesta trvá věčnost a nepouští nám žádnej piliár. Jedem do království za sedmero horami. To snad mluví za vše. Sedmero horami. Chápeš? Chápeš. Jak to je, holka? Nechceš plat po mě? Nechceš, jo? Tak, mokej. Kuželína, za co ti platím? Ne, že bych ti platil, ale... Yeah.
Jo, já vím. Já tě chápu, holka. Kde se tu ještě fláká? Fialka. Tak pojď. No jo, porad, já vím, jídlo, chápu. Happy day food. Skleroza nebolí. Ten stůl na zbraně musím v ruce, že? Už to vím. Tady chtěl. Semínko tady vidím ještě. Polí. Štěrkil kůže větve. Jedna kůže. Jedna blbá kůže.
Další rybník. Nic. Žebřík schody. Zbraně nic. To je všechno, jo? To jste se nepřidali. Já jsem tady někdy zalít provazy. Kryčovský stůl je tamhle. Ten taky. To máme postavené, to máme postavené mozdič. Taky. Skříně jsem jel. Sojový koláč. Je, máme. Kura a... Kura a divoké kvítí. Jo tak, mě došla kura. Osud. A to uděláme zítra. Tak ne, eskafíní to. Mrkneme se. Už budu prázdný, ale vrátím se. Vracel ses už do zpráv. Jsem na řadě. Ty, já jedu.